začneme s výslechem? Dovolte mi dotaz. Pořád ještě nechápu smysl toho výslechu. Je to předpis. Může na věci něco změnit? Bojím se, že ne. Co se stane s magnetofonovým záznamem? Nic podstatného se už nedovíme, na to můžete vzít jet, záznam se přepíše a založí. No prosím. Já vím. Ale děláme to tak vždycky a dnes to uděláme taky. Ano, je to předpis. Ještě nějaký dotaz? Ne. Výborně, zavolejte prvního svědka. Vstupte, prosím. Odpusťte, ale skutečně nechápu, co já s tím vším mám společného. Prosím. Už jsem řekl, že nic nevím a můžu odpřísáhnout. Posaďte se, prosím. Chceme vám položit jenom několik otázek, 10 minut a jste volný. Ale já prosím, já vůbec nic neviděl. Jméno a příjmení? Fabry, Arnold Fabry. Narozen? 7.7.29. Zaměstnání? Aranžer. Aranžuju výklady. Dámské prádlo, to je moje specialita. Upravuju ve výkladech dámské prádlo, rozumíte? Spodničky, noční košile a tak. Už jsem vyhrál 2 soutěže. Ale smím se zeptat, proč jste prvního vzali mě? Někým začít musíme. Ale nás je tam 6, ne? Tak proč zrovna já? Vždycky já. Stál jste nejblíž u dveří. Vy jste nerad první? Bodeď. První to může jedině špatně dopadnout, předu bývá hromosvod. Chcete chvilku počkat a přijít až potom? Ne, to ne. Radši, ať to mám za sebou. No tak vidíte, kde jste byl v době činu? Já prosím, o žádném činu nevím. Dobrá, tak. Co jste dělal v Pivovarské ulici před domem číslo 133 v 18 hodin 10 minut? Telefonoval. Totiž chtěl jsem telefonovat, ale už jste viděl budku, která by pořádně fungovala. A když jste telefonoval, ničeho jste si nevšiml? Ne, prosím, ničeho, tak můžu jít, že? Počkejte laskavě. Zkrátka vaši pozornost neupoutalo nic zvláštního. Já neumím dělat 10 věcí najednou. Hledal jsem číslo a tak práce jsem měl nad hlavou. Telefonní budka je celá ze skla. Ze skla? No, možná, ale venku byla už tma, ne? No ovšem, byla už skoro úplná tma. Nepozoroval jste, že u chodníku zastavilo černé auto? Ale v téhle ulici zastavuje spousta aut a já bych si nebyl všiml ani slona, čestné slovo. To auto zastavilo až docela u telefonní budky. Třeba jsem k němu stál zády, co já vím, a tyhle Mercedesky jezdí potichoučku. Já myslel, že to byl Fiat. Já nevím, co vy ode mě chcete. Já přece nezodpovídám za to, co se děje u nás na ulicích, ne? Že já chodil tou pivovarskou, to mi byl čert dlužný. A nikdy tudy nechodím. Uklidněte se, z auta někdo vystoupil. Proč se mě ptáte na věci, které víte líp než já? Účelem tohoto rozhovoru je potvrdit si některé skutečnosti, které předpokládáme. Kdo vystoupil? 2 muži a 1 žena. Ale můžu se docela snadno mýlit, bylo už pozdě a to víte, osvětlení u nás na ulici. Nebylo vám na těch 3 něco nápadného? Kdyby byl vystoupil třeba japonský císař, tak já chtěl telefonovat. A vůbec, jak je to vlastně? Musím na všecko odpovídat? Je to vaše povinnost. A stát se mi nemůže nic? Nic, samozřejmě, jestli jste něco neprovedl. Já? V celém životě se mi nepodařilo provést nic, co by stálo za řeč. Doufám, že není zakázáno telefonovat. Poznal byste ty lidi, co vystoupili z auta? Ale kde pak, viděl jsem je jenom ze zadu. Co udělali? Co udělali? Vešli do domu. Normálně? Co normálně? Normálně vešli? No, možná, že abnormálně, to nemůžu vědět, prosím, drželi se pod paží. Prosím, říkal jste, že tu budu jenom 10 minut. Třeba byli opilí? No, možná, já jsem abstinent. Nebo ženě bylo špatně a muži z obou stran podpírali? No, neříkám, že víte všecko líp než já, taky mohla zakopnout, no. Třeba ti 2 vedli ženu násilím, co říkáte? Neříkám nic. Já nemám ve zvyku slídit za každou lehkou ženskou a za kdejakým ožralou. Kromě toho jsem, jak vidíte, krátkozraký, mám 0,5 dioptrie. Prosím, i když potřebuji aspoň 4 a než si... Nemůžete nám zkrátka povědět? Nic, nevím nic a mám na to právo. Vážený pane, předpokládejme, že jste si okamžitě všimli, jak na 1,5 metru od vás zastavilo auto a jak z něho 2 muži násilím odvádějí nějakou ženu. Předpokládejme to, ano. Ani mi nenapadne, odpuste, ale jsem tu jako svědek, nebo jako zajištěný delikvent? Chtěl jsem se jen zeptat, co byste byl udělal. Co bych udělal? Nemusíte odpovídat. No proto. Ale
Jestli to mermomoci chcete vědět... Znovu vám říkám, že na to nemusíte odpovídat. Ale proč ne? Já vám to řeknu. Vy chcete vědět, jestli bych té ženské šel na pomoc, ne? Ano. Jste dobrý. Podívejte se na mě, líbím se vám? Celou střední školu jsem byl osvobozený od tělocviku. No vypadám snad jako někdo, kdo by mohl přeprat 2 vazby, každou po metráku. To měli oba takovou figuru. 2 těžké váhy. Měl bych vůbec šanci, i kdybych se jim postavil? Backendem by mi rozbili hlavu. No, může na mě někdo žádat, abych si s plným vědomím šel dát rozbít hlavu? Krátce a dobře, díval byste se. Nevím, co bych dělal, ale profesionální rváč ani přeborník v judo nejsem. Myslím, že můžeme náš rozhovor skončit. Ale jestli to chcete slyšet na plnou hubu, tak... Co pak nevidím, jak na to čekáte? Tak tedy bál jsem se, víte? Můžete si to zaprotokolovat a červeně podtrhnout. Bál jsem se. Když má někdo 11 stovek, když u něj vydržela žena jenom 14 dní, jestli si ani nemůže dupnout, když ho okrádá pradlena, nemusí se stydět za to, že se bojí. Nic takového jsem nechtěl říct. Ale myslíte si to? Nevím, co podle vašeho fešáckého slovníku jsem, nejspíš zbabělec, ne? No a co? Já se jako zbabělec cítím docela dobře. Nestarám se, co dělají lidé kolem budky, co v ní trčím, i když je ze skla. Já nemůžu horem pádem bránit cizí ženskou, to je luxus, ten si nesmím dovolit. Mám dost a dost práce sám se sebou. Já bych potřeboval někoho, kdo by bránil mě. Prosím vás, skončili jsme, můžete odejít. A víte co? Já jsem vlastně rád, že jsem zbabělec. Zbabělci jsou slušní lidi. Na pořádnou lumpárnu jednoduše nemají dost odvahy. Na světě je moc málo zbabělců. Kdo je samá odvaha, samé hrdinství, no tak se pouští do pračky. Hrdinové, to je nebezpečí. Aby se mohli ukázat, musí být zlé. Kdyby tamti 2 hrabiáti byli dost zbabělí, nervali by tu chudinku z auta a nic by se nebylo stalo. A... Nemáme žádné otázky, můžete jít. Já nevím, ale vždycky se do něčeho zapletu, vždycky. Pak ztratím nervy. No nic. Víte, jednou už jsem taky začal cvičit. Podle takové brožurky ráno, co ráno, 20 minut. Ale vždycky mě to strašně unavilo. Taky vůli jsem si cvičil. Pod mě jsem hledal očima špunt od koněku a tak. A všecko je to na starou pelu. A co ta ztráta času? Kdo mi tady nahradí ztrátu času? Svědčit jste povinný podle zákona. No odeď. Jak pak ne? Se mnou kde kdo zamete, jak má zrovna chuť. To je pěkný pořádek. To vám teda povím. No? Buďte zdraví. Fuj. Když jste se dal na tohle řemeslo, hochu, tak nevzdychejte. Já nevzdychám. Ale nejradši bych mu jednu... No tak pro tentokrát se dohodneme, že jsem nic neslyšel, zavolíte dalšího. Provedu. Prosím. Dobrý den. Dobrý den, posaďte se, prosím. Děkuju mnohokrát. Jenom několik otázek. Jsem vám naprosto k dispozici. Nejdřív jméno. Franěk Maxmilián starší. Narozen. 30. srpna 1907. Tady je, prosím, můj občanský průkaz. Ženatý, netrestaný, otec 2 dospělých dětí, národnosti. Jenom zaměstnání. Pracuji v kartografickém ústavu. Kartograf. Ne, správní úředník, ředitel kanceláře. Není to jedno? Ne, tak docela. Mám na starosti administrativní část. A jestli to má pro vás nějakou důležitost, jsem major ve výslužbě. Děkuji. Co jste dnes dělal v Pivovarské ulici? Byl jsem na procházce. Jako každý den. Už 11 let. A když se to stalo, procházel jste se před domem 133. Jestliže mám být přesný, právě jsem stál. Napříč chodníku je hluboký výkop. Ostatně rozkopaná je celá ulice, ale to sem nepatří, vím. Zrovna jsem uvažoval, jak se dostat na druhou stranu. Zrovna když co?
když jsem spozoroval, že ti lidé nechali otevřená dvířka u auta. Nemyslíte, prosím, že je to trochu neobvyklé? Viděl jste ty lidi? Ovšemže. Můžete nám je popsat? No, jistě, prosím, tedy dva pánové mezi 30 a 40, oba vyšší postavy a jedna dáma značně mladší, podle mého skromného úsudku dost půvabná a řekl bych přitažlivě oblečená. Stál jste tak blízko? To ne, ale bylo tam dost světla a přes můj věk mi oči ještě slouží. Bylo vám něco nápadné? Jistý spěch, abych tak řekl. Původně jsem si dokonce myslel, že jde o dost rozjařenou společnost. Působili značně, nevím, jak bych se vyjádřil, řekněme vesele. Tohle mínění jste potom změnil? Nepochybně. Obličej té dámy nevypadal zvlášť radostně, když se člověk podíval líp. Plakala? No, to bych s určitostí tvrdit nemohl. Do obličeje jí padaly dlouhé černé vlasy a své společníky pořád někam tahala, totiž tak se mi to původně jevilo. Teď už si to nemyslíte? Rozhodně ne. Asi vám neřeknu nic nového, ale poněkud šokujícím způsobem na mě zapůsobilo, když jeden z uvedených pánů dotyčnou dámu uhodil. Jak daleko jste od nich stál? Na to si nevzpomínám, ale v každém případě na druhé straně výkopu. Jak už jsem uvedl, zapůsobilo to na mě krajně nepříznivě. Naplnilo mě to odporem. Proč? Téhle otázce dost dobře nerozumím. Má generace byla vychována v jisté úctě k ženám. Dnes je to ovšem trochu jiné, ačkoliv... Zkrátka byli. Ne, prosím, řekl jsem výslovně, že jí jeden z pánů uhodil. Takhle, řbetem ruky. To jsem viděl a jak si i slyšel. Říkáme tomu facka. Ale políček, myslím, je správnější výraz. A co jste udělal? Jak jsem naznačil, ohromilo mě to. Některé věci jsou pro mě prostě svaté a pobuřuje mě, jestliže dnešní mládež... Ale co jste udělal? Co ráčíte mít konkrétně na mysli? Okamžik. Jak dlouho to všechno trvalo? No tak říkajíc zlomek vteřiny. Doslova přeběhli chodník a zmizeli za železnými vraty toho šedého domu. A vy? Prosím? Vy. Nenapadlo vás něco udělat? Ale ano, okamžitě jsem měl pocit, že té ubohé ženě hrozí nějaká nepříjemnost. Přiznávám, že jsem chtěl nejdříve vykřiknout, ale tak nějak, nevím, račte mi rozumět. Já totiž zásadně nikdy nekřičím a na ulici už vůbec ne. Pamatuji se docela přesně, že jsem rukou pevně sevřel deštník, ale od dětství se štítím fyzického násilí. Násilí ještě nikdy nic nevyřešilo. A bylo by to i směšné. Neznám nic strašnějšího, než když je někdo na ulici směšný. V tom jistě dáte za pravdu. Jasně. Já vám dobře rozumím, mladý muži. Ale proč, prosím, máte dojem, že právě já bych byl měl něco podniknout? Bylo nás tam přece víc. Krom toho jediný já jsem stál za rozkopaným chodníkem. Přes něj byly položené 2 fošny. To jsem v tom rozrušení přirozeně nespozoroval. Všichni jste měli něco udělat. Koneckonců existují určité lidské povinnosti. Dovolte mi, abych podotkl, že mám značně přesnou evidenci svých povinností a že mi už po celá desetiletí nikdo nedokázal, že bych snad některou z nich zanedbal. Ani v tomto. Pro mě tak choulostivém případě bych nebyl zůstal stranou, kdyby se bylo něco podniklo. Bohužel se tak nestalo. Ale proč? To nevím. Snad chyběl příkaz, nebo aspoň signál, gesto. Já za sebe prohlašuji závazně, že bych byl mezi prvními. V dobré věci jsem ještě nikdy nezůstal stranou. Odpustíte, ale proč jste ten signál nedal vy? Vážený pane, takovéto poslání jsem si nikdy v životě nepřisvojoval. Není vlastní všem lidem. Kdyby příkazy vydávali všichni, žili bychom v nepředstavitelném zmatku. Snad se mnou souhlasíte. Jistě. A ještě něco ostatně. Já jsem přišel s úmyslem nic nezatajovat a chci ho také čestně splnit. Pánové, ruku na srdce. Několik okamžiků jsem si skutečně myslel, že ty 2 násilníky rázně oslovím a pokusím se je odvrátit od eventuálních zlých úmyslů. Ale bych zůstal sám. Víte to zrovna tak dobře jako já.
A tak jsem radši zachoval chladnou hlavu a ovládl se. A to je to nejlepší, co jsem mohl udělat. Máte pro mě ještě nějaké otázky, pánové? Ne, děkujeme vám, že jste se obtěžoval. Prosím, to byla má občanská povinnost. Ale mohl bych se i já na něco zeptat? Poslouchám. Totiž v určitém okamžiku, když mě inkriminovaná trojice míjela, pochopitelně na druhé straně výkopu, najednou jsem měl, ale prosím jen na vteřinku dojem, že jednoho z těch dvou pánů znám. A rád bych se zeptal, zda to byl on. Zdá se mi to být tak neuvěřitelné, že jeho jméno vám raději jenom pošeptám. Dovolíte? Ne, to nebyl on. No, ani nevíte, jak se mi ulevilo. Ačkoliv, no, bože, člověk je přece tak křehká nádoba. Teprve teď si uvědomuji, že ta představa je úplně absurdní. Vždyť já ho znám ho jako svou dlaň. Když předsedá grémiu, je docela jako ministr prezident ze staré školy. Když vydá příkaz, má všecko promyšlené až pod tu tečku nad i. Člověka zrovna popadne chuť letět a vyřídit to. Tedy ne, pánové, ne, bylo to holé šílenství. Myslet si třeba jen vteřinu, že by to mohl být on. Děkuji vám, pánové. Děkuji za trpělivost a nashledanou. Mohu otevřít okno? Ne, je tam hluk. Jestli chcete, trochu si povolte límec. Poslechněte, ale něco vám tedy řeknu. Prosím. Jak jsme se dohodli, nenamítám nic proti tomu, abyste zasahoval do výslechu, naopak. Jenže nevím, jestli to děláte šťastným způsobem. No dobrá, jste nervózní, konec konců žádný ostřílený kozák nejste, ale nezapomínáte na vlastní účel výslechu. Na účel? Vyslýcháme svědky a ne obžalované. Máme si všestranně prověřit výsledky pátrání a výpovědi pachatelů. To je všecko. Nemyslím, že svědky obzvlášť povzbudíte, když k nim budete nepříjemný. Konec konců tu nejsme proto, abychom svědky vychovávali. Jasné? Provedu. Uveďte dalšího. Provedu. Prosím, vejděte. Posaďte se, prosím. Nejdříve stručně osobní data. Poslechněte, musí to jako bejt. No, doufám, že vaše nacionálie nejsou tajné. Ne, to ne. Ale celý, jestli to musí být, ta maškaráda. To není maškaráda, ale výslech. Máte k tomu vůbec právo? Právo a povinnost. Ale jen tak zbalit na ulici lidi, co nic neudělali. Když už o tom mluvíme, proč pak jste před námi chtěl utéct? Nechtěl jsem utíct. No, mám tu hlášení, že jste chtěl. Třeba jste měl neodkladnou práci. Jo, to jsem měl. A víte, jak dlouho se už tady otravujem? A ještě jsem ani nevečeřel. Záleží na vás, jak dlouho to bude trvat. Jméno a příjmení. Vy mě vážně neznáte? Ptal bych se, i kdybych vás znal. Já jsem Vajda. Křestní jméno? Cyril Vajda, obránce sportklubu. Fotbalista? Hokejista. No to je fantasticky. Člověče, kde to žijete? Byl bych vám zavázán, kdybyste otázky přenechal nám, kdy jste se narodil. Ve 40. na Silvestra. Zaměstnání. Jo, to vám jako nestačí, no tak fajn. Tak napište automechanik.
Co jste dělal dnes večer v Pivovarské ulici? No a jsme v tom, co? Chtěl byste slyšet, že jsem tam randil? Jak vám to neodsouhlasím, píchnete to zítra mi drahý polovici, tak to se nekoná dál. Byl jste u incidentu v domě 133? Tak to Incident byl v domě. Ale já byl před domem. Tak jsem to myslel. Viděl jste všechno, co se tam odehrálo? Když koukám, tak vidím, ne? Přijela stará kára, tmavomodrá nebo tmavozelená. Určitě ji vynechávala jedna svíčka nebo blbnul rozdělovač. Normálně z ní vyskočily 2 řemeni a jedna, no, taková tvarohová, už v letech s někým přelivem. Řemeni šupsní za vrata, baba to se vyváděla, jako by ji brali na nože. Křičela? Vy na jejím místě byste asi nekřičel, co? Ale proč by vlastně neměla být celá pryč? Jestli s ní někdo dá říct v jejím věku, no ne? Co křičela? Vím já pomoct, nebo tak, a jednou možná pro boha lidi. To mi teda fakt bylo divný, ne? Ženská s takovou voňavkou a volá pána. To znamená, boha. že jste byl docela blízko. Co, takovou voňavku cítíte na kilometr? A pak? Co pak? Vtáhli ji do průjezdu a zapráskli vrata. Jasnovidec nejsem. A řekněte, co jste si při tom myslel? Hleďte se. To na mě nefilmujte. Mám se budu zpovídat, co? Křičela i pak? Jo, křičela. Ale nebylo už rozumět, co jsou to. Jsou to vrata jak od hradu. A pak už mlčela, no. Jak by taky, no. Zkrátka nebylo pochyb, že ti 2 jí činí násilí. Že ji tam nebrali na pozdvihování, to jak si dá rozum, ne? I když teda baba byla takhle při těle a ty 2 takový vycmrndlí, člověk by jim ani šesták nedal. Zkrátka nebyli to siláci, boxeři. Prosím vás, kdo vám tohle nabulikoval? Když každému jednu trnul, tak 3krát zarotuje v luftě. Tak proč jste... Děkuju, to je všechno. Moment. Tadyhle kolega se chtěl na něco zeptat. Proč jsem jim teda jako jednu netrhnul, že jo? Od samého začátku čekám jenom na tohle, když se mě na tohle zeptá. Tak proč? Aha, proč? Proč? Protože jsem nechtěl. Nechtěl? Ne. Celou tu dobu jsem si opakoval. Kamaráde, ne, aby ses ještě jednou do něčeho namočil, ruce do kapsy, jazyk za zuby, ani nemrkni, vole, je to snad tvoje holka, jsou to snad tví kámoši, nejsou. Tak kroč svý vášně a vyvlakni se na to. Ale mohl jste případně zabránit... Jo, to jsou řečičky. S tímhle já mám nárou zkušenosti. Zabránit. Podívejte se. Když lanařili našeho kunce do ACF, solili mu 20 000 na dřevo a tenkrát jsem se do toho já zamíchal. Začal jsem řvát, křičet. To jste měli vidět. Vlastně lidi mě skoro umlátili. A lítali v tom všichni, jako jeden muž. Celou zimu mě pak nestavěli a napsali mi, že jsem asociální a anarchistický živel. Zabrání. A když v jílně začali vybírat dobrý karburátory a jiné věci z cizích vozů, co tam garážovali, a montovat to do jiných mašin, taky jsem se do toho zamíchal. A co? Do měsíce jsem letěl. A kde jste byli tenkrát? A když naše Milka, to jako ségra z Fotrového prvního manželství, dělala sekretářskou pana ředitele a ten ji, no prostě dostali do postele a když jsem si s ním šel popovídat, on vypliv 3 zuby. Prostě se mě tenkrát neptali, jak to bylo doopravdicky. Ani ke slovu jste mě nepustili a teď
teď zabránit. Trochu se vám to v hlavě pomíchalo. A krom toho to nepatří k věci. A hele, tak já vám něco povím. To se ví, že mě to strkalo, upalím jednu, pošli je k zemi, ale co by se bylo stalo? Ženská by jasně zdrhla, ty dva by tam zůstali ležet, ostatní by se vypařili. A koho byste zbalili mě? Koho jinýho? Mě? Pro veřejnou výtržnost a ublížení na těle. Jestli se dobře pamatuju, máte hlad a doma na vás čekají. Ale to víte co, bráchové? Já vás totiž mám plný zuby. Na mou duši ty dva by tam dostali poháku, ne kvůli ty štětce, ale z čirýho blaha. A v tom jsem si vzpomenul na vás. Jen se s váma nezaplíst. Kdo mi pomohl, když jsem se ozval proti svinstvu? Nechali jste mě ve štychu. Tak se na to vyfláknu já zrovna tak. Můžete jít. To bych prosil. S tímhle já nechci nic mít. Říkal jste něco? Ne. Víte, kolik je za minutu půlnoc? Odložíme to na zítřek? Vy se z toho výslechu chcete vyzout. To ne, ale nevím, jakou tu mám úlohu. Poslali vás ke mně, abych vás zaučil, tak se učte. A hlavně si uvědomte, že z vás zrovna tak jako ze mě nebude žádný filmový hrdina. Ale nakonec přesný, pokud možno klidný a často dost unavený a otrávený úředník. A že každý člověk je prostě jaký je. A ne jakého byste ho chtěl mít. Ale každý přece odpovídá za to, jaký je, ne? Myslíte? Přirozeně, proč jim to neřekneme? Jaký je účel tohohle výslechu? Ověřit si... Skutkovou podstatu případu. Provedu. Mám zavolat dalšího? Buďte tak laskav. Posaďte se, prosím. Vaše jméno? Je U.C. Robert Korbaba. A zkrátka zaměstnání student. Studium jsem přerušil. Nynější zaměstnání? Hraju v tanečním orchestru Drums. Prosím? Šlágwerk. Bicí nástroje, bubny a podobně. A narozen? 10.2.44. Byl jste dnes večer v Pivovarské ulici, ano. Když se to stalo? Ano. Chcete nám o tom něco říct? Ani ne. Stál jste na chodníku hned u vrat? Ano. A nic jste nevěděl? Ne. Vidíte špatně? Ale ne. Stál někdo před vám? Ne. Umíte říct si ještě něco jiného než ano nebo ne? Ano. Tak proč? Protože pochopitelně už dávno všecko víte od tam těch 3. Přesto nám popište, čeho jste byl To svědkem. by trvalo věčnost. Jde o několik vteřin, pokud vím. Než ti dva vběhli za ženou do vrat. Běhli, to je dobrý. Děvče se přece bránilo. 2 mužům? Člověk dokáže mít sílu, když je zle, měli s ní co dělat, 2krát se jen skoro vytrhla. Řekl jste... děvče? No a? Teď začínají moc brzy. Všecky. A zvlášť ty z lepších rodin. Ale vám to přece nemusím vykládat. Všiml jste si nějakého detailu, který by byl pro nás důležitý? Podívejte, je sobota večer, respektive už neděle. Na chatu se nedostanu, tak se chci aspoň vyspat, ne? Zkraťme to. Vy mi laskavě řekněte, co ode mě chcete slyšet, já vám to pěkně povím a jde se do hajan. Chceme od vás pravdivou výpověď. Já nevím, jste tak naivní, ale... Stala se dost nepříjemná věc, že... Je to malér, ale obavíme, že se to nestalo ani prvně, ani naposled. Že taky teď, co tu sedíme a ztrácíme čas, se to zrovna někde děje a nezabráníte tomu ani vy, ani já. Věci se mají nazvat pravým jménem. Pravé jméno věci je, myslím, cynismus. Proč? Říkal jsem, že jsem tím nadšený? Naopak.
Především si nedovedu dost dobře představit, jak tam jeden po druhém. No, nechme toho. Je to konečně věc vkusu a žaludku. Ale na faktu samém to nic nemění. Je to dost banální, ale je to tak. Dům číslo 133 má železná vrata, zavřeli je pachatelé za sebou. Ano, prosím, ano. Jeden z maskovaných zlosinů vytáhl ze záhybů své černé mantily svazek paklíčů a několika zručnými pohyby překonal složitý mechanismus zámku, načež bezodkladně vnikl do tajemného domu. Jeho zmítající se oběť jsem mu mezi tím za mírnou úplatu přidržel v účinné spolupráci s dalším maskovaným ničem. Obdivuji vaši dobrou náladu po tom všem. Jo, tak to jste vy. Ten duchovní pastýř. Moralizující policajt. To je vážně za všecky drobný. Tak vás zajímá moje psycha, co? A hlavně, proč jsem kavalírsky nezasáhl? Jak to víte? Od těch 3, co tu byli přede mnou, samozřejmě, byli tak laskaví a informovali mě, že budu muset místopřísežně vysvětlit, proč jsem násilníky neprobodl kordem, nepřehodil si bílé tělo omdlevající dámy přes mužná ramena, nevyskočil na vraníka pasoucího se čirou náhodou v Pivovarské ulici a neuchýlil se s neposkvrněnou kráskou do bezpečí svého hradu. To ne. Ale opravdu mě zajímá, proč jste tam celou tu dobu stáli jako sloupy, poslouchali, co se děje za vraty a nehnuli prstem. Kde pak? Vy nejste naivní. Ne. Vy jste světec. Počkejte, poslouchejte mě dobře. Sedíme tam venku už dobře 2 hodiny. Za tu dobu jsme si na každou vaši otázku mohli vymyslet 10 verzí o tom, čeho jsme byli svědky. Z toho aspoň půlku pravdivých. A inteligentnější zatím mohli dokonce kápnout na to, jak to opravdu bylo. A co jsme opravdu prožívali. A co jste opravdu prožívali? Chcete to slyšet? Ano. Upřímně. Upřímně. Ale nic pěkného to není. Ať. Víte, ono to náhodou zajímá i mě, nejen vás. Skoro celou tu dobu jsem na to myslel. Byla to přece maličkost zabránit vší té pikantérii. Bylo nás tam skoro 0,5 tuctu proti 2. Tak proč jste vlastně... Proč? Já vám ani nevím. Jak to nevíte? No, nevím. Stál jsem tam s Kytkou. V nových šatech. Já totiž zrovna pádil za slečnou. Teď už to možná ani moje slečna není. Je to dost komplikovaná záležitost. Mám dojem, že jsem dneska měl poslední šanci. Docela poslední. Chtěli jsme spolu jet na vodu a když jsem nepřišel, tak to bude pro ní znamenat... Vraťme se, prosím vás, k případu. Ale jsme přece zrovna u něj. Tak jak říkám, nevím, co to bylo. Že by ta Kytka... Nebo ty šaty... Pustit se do rvačky, to je asi to poslední, co může udělat člověk s Kytkou a v nových šatech. No, ona je tak super citlivá na moje šaty. Jak říkám, nevím, proč jsem se nehnul. A přitom bylo pod vraty všecko slyšet. Všecko, všichni to slyšeli a já si pořád říkal, jak dnes nepřijdu, všecko je fuč, už ji víckrát neuvidím. Určitě půjde s tím troubou, už 3krát jsem nedržel slovo. Vidí ve mně fanfarona. Ona už vážně nikdy nepřijde. Prosím vás, nemohl bych si zatelefonovat? Prosím.
nikdo to nezvedá? Ne. Jak není doma, tak to znamená... No, moc jste nám toho nepověděl. Lituju. Jestli jsem vás zklamal. Ale tenhle intimní noční rozhovor, to nebyl můj nápad. A jste volný? Až to škodí. Teď bych tu mohl klidně zůstat třeba do rána. Ale dostal jsem lekci. Až se zas jednou vydám v nových šatech a s velkým pugétem, tak jedině taxíkem. Nashledanou. Nebo spíš radši ani ne. Musím vás energicky požádat, abyste přestal rušit tenhle výslech. Já ho ruším. Přirozeně. Odvádíte ho od hlavní linie. A co je hlavní linie? Důležitá fakta. Klíčové detaily. Ověření a potvrzení výsledků pátrání. Ale to všecko už přece víme. Následky činu známe a pachatele máme. Co nevíme, je, jak se to vůbec mohlo stát. Tak říkajíc za bílého dne na veřejné ulici, v přítomnosti 6 dospělých lidí. Jestli povedete výslech tím směrem, někdy se z něj nevymotáte. Jak by ne, ale je 1:45, že? Před chvílí jste chtěl vyslýchání odložit. Ale teď už nechci, teď chcete vy. Co si to dovolujete? Odpusťte. Rozrušilo mě to. Nevím, komu dát větší vinu, jestli těm 2 nepříčetným opilcům, případně nemocným ubožákům, nebo 6 normálním, zdravým, úplně odpovědným... Nemáte právo dát se rozrušit. Jste ve službě. A otázku viny bych na vašem místě přenechal povolanějším. Žádám vás znovu a kategoricky. Otevřete, prosím. Prosím vás, promiňte, ale nešlo by to, abych teď přišel na řadu? Za půl hodinky mám uzávěrku a chtěl bych ještě zprávu o tom všem dostat do čísla. Vy jste... Wagner Karel. Ale my se přece známe. Vy jste inspektor Folprecht. Setkali jsme se v tom obchodním domě v Raketě, vyšetřoval jste tam krádež. No, dělal jsem s vámi interview na 3 stránky. Jestli se nepletu. Pletete. Já nejsem ani inspektor, ani Folprecht, a krádež v Raketě jsem nevyšetřoval. Posaďte se, prosím, jméno, příjmení a tak dál. Karel Wagner, tak odkud já vás znám? Narozen v 32. No, vidíte, a ne, ze mě udělal šéfredaktora, no co se dá dělat, vy taky nejste ministr vnitra, co? Ostatně vždycky říkám, tisk a bezpečnost musí spolupracovat, nemám pravdu? No, už vím, znám vás z televize. Nevystupoval jsem v televizi, kde pracujete. V Timesech. No, ne tedy v Expressu. 4. platová třída, soudní rubrika se všeobecně podceňuje. Měli byste proti tomu něco dělat, je to především váš zájem. Viděl jste události v Pivovarské ulici? Jestli jsem je viděl. Mám je vyfotografované. Mám je zachycené ve svých mozkových závitech se všemi mikro- a makrodetaily. Barevně, širokoúhle a plasticky. Odkud vám to mám promítnout? Od okamžiku, kdy za sebou pachatelé zavřeli vrata. Vrata, jak to vrata? Železná vrata domu číslo 133. Za prvé, tam nejsou železná vrata, ale jenom pobytá plechem, a to ještě jenom na spodní části. Za druhé? No, tam vlastně vůbec žádná vrata nejsou. Jenom jedna jejich půlka, ale ta se tak jako tak nedá zavřít. V průjezdu je totiž nějaký dřevěný kiosk. Má okýnka, ale sklo je většinou rozbité, když si tam prodávali noviny, teď občas i zeleninu, jak potvrzují schnilé zbytky na dlažbě. Člověk se musí umět dívat. Nemám pravdu? To znamená, že do kiosku se dá nahlédnout. To znamená ještě moc jiných věcí. Například to výrazně charakterizuje duševní rozpoložení pachatelů, když si příčinu vůbec nevšimli. Počkejte, nejdřív popište, co jste viděl. Co jsem viděl? Teda fantastický to bylo, to vám řeknu. U telefonní budky stál ten straš Rybka. Bradu jak strniště. Děsně se namáhal, aby mu nic neušlo. Zrovna to mlsal.
Starý pán stál vysoko na výkopu jako Napoleon nad bojištěm, jako kdyby si to všechno sám vymyslel a sám to komandoval. Ten trouba s ježkem a ten elegán s červenými karafiáty po 5,50 za kus stáli hned u vchodu. Počkejte, svědkové mě nezajímají. Mě zajímají pachatelé a oběť. Aha, tak na ty jsem se moc nedíval. Jak to? No tak, co se od nich dalo čekat. Dávno jsem to všechno přesně předvídal. I to, že eventuální detaily nebudou obzvlášť povzbudivé. Kromě toho by mi je stejně nepustili do čísla. Takže jste vlastně nic neviděl. No jak bych mohl? Stál jsem přece zády k vratům. Cože? No tak co jste tam vlastně celou tu dobu dělal? No co? Vy zřejmě vůbec nevíte, že existuje vlak, co jede jednou za život. Tohle byla má životní šance. Díval jsem se samozřejmě na ty 4. 5. Ne, 4, se mnou nás tam bylo 5. 6. 5. Jestli narážíte na toho pána, co ještě sedí venku, tak toho jsem tam neviděl. Mezi námi děvčaty myslel jsem si, že je to váš člověk a že jste ho tam posadili, aby špicoval uši, o čem se tam mezi sebou bavíme. Není to náš člověk, je to svědek jako vy. Jo, pardon. Ale já jsem ho tam stejně neviděl. Rozumíte, zkrátka, díval jsem se na ty 4. Ale proč, pro boha? Vy mě vůbec neposloucháte, protože mám nos. Protože mám nos pro novinařinu. A zavětřil jsem fejeton století. A taky je mám ve vlastním mozku nafilmovaný. Všecky. Starýho pána, jak se začíná pohoršovat. Ale de facto nechce rušit bez zaklepání a panicky se bojí škandálu. Toho cvrčka u budky, jak to všecko žere. Jak se třese závistí, že taky není v partě toho mládenečka v dvouřadovém saku. Jak ho to odborně zajímá, toho pořeza. Toho pořeza, jak se potí a rudne, jak mu to připomíná něco, na co chtěl do smrti zapomenout. Prosím vás, odpovídejte pouze na otázky. Chcete mi namluvit, že jste se tím sklem ani jednou nepodíval? Jednou jsem chtěl. Když se znova pokusila křičet. A oni zacpali ústa. To už jsem věděl, že ji zadusí. Jak jste to věděl? To člověk ví. V tu chvíli jste je měl vidět. Někdo zbled jak stěna, někdo jenom stuhnul. Zrovna jsem do nich viděl jejich svaly, jak je chtějí odnést, jejich žaludky. Jak se obracejí jejich nervy, jak drnčí a praskají. Krucifix, přestaňte mi tu fantazírovat. Tenhle tón byste neměl užívat. Zakazují vám to předpisy o výslechu. Tak mi tu nepovídejte věci, které s případem nesouvisejí. Chtěl jste slyšet, co jsem viděl. Jak zaškrtili tu ženskou, to jsem neviděl, to mě nezajímalo. Já jsem novinář. Mě zajímá především člověk. Ostatně, co myslíte, dostanou úkladnou vraždu? Podle mě by se to dalo nějak vydriblovat na zabití. Přece ji nechtěli odkráglovat. Udělali to zřejmě ve zmatku a v náhlém hnutí mysli. Jednoduše se spanikařili blbci, že jo, aby nekřičela. Co, nemám pravdu? V tom průjezdu byla úplná tma? Relativní. Jenom relativní. Před domem svítila obloukovka, v průjezdu ne. Ale ani zdaleka bych nemohl napsat, že se brutální čin udál pod rouškou noci. To ne. Kdybych byl jenom trošku demagog, klidně bych napsal před očima celého města. Ještě napište před očima bezpečnosti. Podotýkám, že to byla vaše slova. A co byla vaše slova? Zavraždili člověka a já stál zády. No co jsem měl dělat? Pro Krista pána, s dovolením znáte zákony? Já je náhodou znám. Jakou možnost mi poskytuje zákon? Já mám dokonce náhodou revolver. Jestli chcete, můj zbrojní pas tady je. Já jsem ho neměl u sebe, ale kdybych ho i měl, co pak jsem ho mohl vytáhnout? Použít zbraně nebezpečnější, než má útočník, to zákon zakazuje. Kdybych byl vytáhl revolver, je to způsobení smrtelné úzkosti, jen to vízne. Kdybych ho použil, tak jsem vrah já. Ani hůl bych na ně nemohl zvednout. Tak je to. Když na tom nemůžu nic změnit, tak mě to jednoduše nezajímá. To je záležitost duševní hygieny. Jinak je ze mě už dávno psychopat. Žádám vás, abyste zatím do novin zprávu nedával. Ne. A proč? No proč? V zájmu dalšího vyšetřování. Ale pak to zestárne a budou to mít všude jinde. Nebude to mít nikdo. No tak.
Takže mě zůstane jenom kurzíva tak na 4 řádky: lhostejnost na lavici obžalovaných, kde hledat spoluviníky, na občanstvu záleží. No to je tutovka, to je teď v kurzu. No, co se dá dělat. Ale když už jsme tady tak setrvali v delším srdečném rozhovoru o věcech zajímajících obě strany, mohl bych vás poprosit o malou protislužbu. Jakou? Chtěl bych vidět ty dva. Vypadá to, že mi to bez nich nepůjde. 10 minut. 10 minut by mi úplně stačilo. To nepřichází v úvahu. No, vidíte. A pak chcete plodnou spolupráci. To je potom těžká věc. Děkuji vám, můžete jít. Škoda. A nejenom moje. No, poroučím se. To má být demonstrace? Prosím? No, že jste celou tu dobu neotevřel ústa. Nechtěl jsem rušit vyšetřování. Nežádal jsem vás, abyste mlčel, ale abyste nezasahoval nemístně. A vy tu místo toho stojíte a máte radost, když to vázne. Neměl jsem radost. Vy si myslíte, že já jsem stará škola a vy sám výkvět moderní kriminalistiky, prosím. To ne, ale jenom to jinak vidím. Nejde o školu, Neskákejte mi do řeči. Víte co? Venku sedí ještě jeden svědek, konečně toho jste si přivedl vy, tak si ho taky vemte do parády. Předveďte mi tu svou metodu. Tu moderní. A já se posadím do lože a budu se na vás dívat. No co stojíte? Poučte mě. Položte mě na lopatky. No? No tak do toho. Prosím, abych to nemusel dělat. Proveďte výslech posledního svědka případu Pivovarská 133. Provedu. Pojďte, prosím. Posaďte se. Zůstanu stát. A proč? Pokud jsem informován, je to otázka mého svobodného rozhodnutí. Ale samozřejmě. Chtěl bych učinit prohlášení a prosím, aby bylo někde doslovně zachyceno. Za prvé, protestuji proti tomu, že jsem tu musel nedobrovolně v zimě a nepohodlí strávit bez 10 minut 3 hodiny. Za druhé, upozorňuji vás, že navzdory svému postavení mám jisté spojení na nejvyšší místa a že by pro vás mělo nedozírné následky, kdybyste se mě třeba jen dotkli. Ale proč bychom se vás dotýkali? Co se ptáte vy mě? Aha. Chceme vám položit jen pár otázek období, na které narážíte nenávratně minule. Nezažil jsem ani jedno období a zažil jsem jich několik, aby o tom předcházejícím nevyhlašovalo, že je nenávratně pryč, ale ještě jsem neskončil za 3. Upozorňuji vás, že jsem psychicky poměrně stabilně založen a že si rozhodně nedám imputovat žádnou myšlenku, která by nebyla skutečně moje. A na závěr za 4. na každý nátlak duchovní nevyjímaje, naopak ten do toho jmenovitě počítaje, okamžitě odmítnu pokračovat ve výpovědi. Nechcete si přece jen sednout? K tomu jsem se už vyjádřil. Jak myslíte jméno a příjmení, prosím? Doktor Julius Vitalia. Narozen? 1913. Zaměstnání? Penzista, nebo jak se dnes říká, důchodce. Napište středoškolský profesor ve výslužbě. S aprobací dějepis a filozofická propedeutika. A poznámka penzionován předčasně. Máte to? Pozvali jsme vás kvůli té smutné události v domě 133, který je zrovna naproti vašemu domu. Žel bohu nebydlím ve svém domě. Ale celý incident jste sledoval z okna svého bytu. Dali se to nazvat incidentem? Pak ano. Chtěl byste nám v souvislosti vypravovat, co jste viděl?
Musím vás zklamat, nejsem kriminalista, nemám velký smysl pro vnější fakta. A pro co máte smysl? Pro jejich vnitřní obsah, jestli máte nějakou představu, co mám na mysli. Myslím, že o tom mám představu. Dokonce je to zrovna to, co mě zajímá. Doufám, že se rychle dostaneme k cíli. Jde nám přece o společnou věc. O tom mám své pochybnosti, ale připustme to a pokračujte. Řekl jste, že vás nezajímají povrchní detaily, ale smysl události. Ano. To znamená, že jste o tom všem důkladně uvažoval. Ano. Viděl jste celý zločin z okna, tedy bez překážek a dokonce z určitého nadhledu. Moc by mě zajímalo, co jste si přitom myslel. Víte, že se mi docela líbíte? Ale nechcete toho trochu mnoho? Především se mi zdá, že poněkud zveličujete, přeceňujete, co se stalo. Při vašem mládí je to pochopitelné, ale člověk se nemá dát strhnout emocemi. Ubezpečuji vás, že jsem nebyl ani z polovice tak vzrušen, jako vy teď. Chcete tím říct, že vás to nechalo chladným? Násilí, znásilnění, usmrcení. Chladným? To bych přeháněl. Ale víte, když člověk přežil dobře 5 převratů a 2 světové války, když se kromě toho arciže pouze amatérsky dostal do styku s historií, pak získá takový, jakýsi, řekl bych, globálnější zorný úhel. Ale vy mi nerozumíte. Ne. Pane, války, vzpoury, masakry a k tomu podobné dějinné jevy, které jsem osobně zažil, stály lidstvo pouze v mém širším okolí takových 60 milionů mrtvých. V tomto kontextu vypadá jedna mrtvá neznámá žena trochu jinak, nemyslíte? Ale teď je mír, tu ženu nezabila bomba Bůh ví kde, ale surově jí zaškrtili před vašima očima. To je zajímavé. A vy máte dojem, že tím její život nabyl nějaké zvláštní ceny v našem století masového vraždění, které máme za sebou a podle všeho také před sebou. Jenom proto, že se to nestalo v Indonésii, ve Vietnamu nebo v Texasu. Nýbrž v Pivovarské ulici, to je pozoruhodná úvaha. Snad připustíte, že je v tom rozdíl. Tu ženu bylo možné zachránit. Neznám násilnou smrt, které by se za jistých okolností nedalo zabránit. Kdyby někdo skutečně chtěl. Vy jste zkrátka skutečně nechtěl. Chlapče, ztrácíte mé sympatie, tohle je demagogie. Máte v bytě telefon, proč jste nás okamžitě nezalarmoval? Pouštíte se na nebezpečnou půdu, varuji vás. Odmítáte o to povědět? Neodmítám, naopak. Ale mohl bych dostat sklenici vody. Je vám nevolno? Ale vůbec ne. Jenom musím každých 6 hodin vzít tabletku a to je nyní. Prosím. Děkuji. Tak. Kde jsme to zůstali? Tedy zpočátku mě skutečně vůbec nenapadlo, abych vás volal. Jednoduše jsem se díval. Co pak děláme půl života něco jiného, než se díváme? Celý ten nechutný výstup, jak z protagonisty, tak se statisty, jsem už viděl aspoň 100krát v biografu, v televizi, v novinách. Tak mi to chvíli trvalo, než jsem si vůbec uvědomil, tohle, že je život a že by se snad dalo něco dělat. Potom jsem na okamžik chtěl telefonovat, ale těch 5 stálo tam dole. A najednou to byl grandiózní experiment. Jestli se oni vzchopí k činu, usvědčí mě jako dezertéra, jestli se najde aspoň jediný. Jenomže oni se nevzchopili. Nikdo. Každý věděl, co se stalo, ale nehnuli se ani pak, když ti 2 naskákali do auta. Choval jsem se tedy absolutně normálně a to, co se tam dole odehrávalo, bylo taky normální a zákonité. Zákonité, ale vždyť to je obludnost. No, to je docela dobře možné. Nejnormálnější věci jsou často prostě obludné. To jsem se vám právě pokusil vyložit. Ačkoliv jsem už dávno nepřednášel ani jako suplent, ne. Udělali z nás diváky. Televize, biografu, ale také dějin a života. Proč bychom bránili jedné vraždě, když jsme nezabránili a zřejmě nezabráníme milionům?
Proč riskovat kvůli neznámé ženě, notabene zřejmě pochybné pověsti, když nás naučili neriskovat kvůli bratrovi, otci, příteli? Je to tak velmi rozhodující, že se vraždění přestěhovalo do naší ulice? Nebyla to konec konců pouze otázka času? Ale to, co říkáte, je hrůza. Ale ne, to se vám jenom zdá, je to jen jakoby soustředěno do sitého černého bodu, který vás ruší, na který nejste zvyklí. Když ho rozptýlíte na týdny a měsíce, je to docela snesitelná šeť, uprostřed které se dá žít. Arci, ne příjemně. Nepamatuji se, kdy se na mě naposled někdo usmál. Každý na mě řve. Úředníci, telefonistky, číšníci, výběrči poplatků. Každý nade mnou vládne. Od domovní správy po taxikáře a opraváře plynu. Každý mě uráží, strká, zraňuje. Máte dojem, že vražda je kvalitativně nový stupeň? Nejsou tohle všechno drobné, pozvolné, šedivé vraždy? A nejsme proti ním zcela bezmocní? No, a roky uplývají a já se dívám. Čekám a dívám se. A každý někam utíká. A na bližním už ho nezajímá ani to, jestli je živý nebo mrtvý. Těch 5 tam dole by zrovna tak stálo, kdyby byli vraždili mě. Nebo to můžete vyvrátit? Samozřejmě, že to můžu vyvrátit. Kdybyste měl pravdu, pak by nám zbývalo jen jedno. Hromadně se oddělat. Nevím, jestli něco podobného právě nepodnikáme. Vraťme se prosím k případu. Ani na okamžik jsem se od něho nevzdálil. Prosím, abyste se omezil na konkrétní odpovědi. Čekám na vaše otázky. Jestli se nemýlím, žádné otázky už nemáte. Ale ano. Jednu ještě mám. Řekněte mi, prosím vás, celou tu dobu, při tom zločinu, co jste se na něj díval z okna, ani po něm jste nepocítil třeba jen špetku citu, špetku svědomí, spoluzodpovědnosti. Totiž zač? Za naší ctěnou civilizaci, která mě pohltila? Za dějiny, na které nemám žádný skutečný vliv? Za těch 5, kteří udělali nakonec to jediné, co logicky mohli udělat? Za to, že nejsme titáni, ale jen diváci a posluchači doslova do písmene. Vy asi nemáte moc rád tenhle režim, co? A tomuhle říkáte držet se případu? A vůbec lidi a život. Vy vlastně nenávidíte úplně všecko. A to mně připadalo, že patříte k těm lepším, co jsou hodní poučení a všichni jste jeden jako druhý. Vy jste tu chudinku vlastně zabil. Zbláznil jste se? Přijel jste s těma 2 v autu, pomáhal jste jim, když jí vlekli do domu, pak jste jim dělal zeď. Je to tak, dělal jste jim zeď, vy a všichni ostatní. Tak. Vy nás chcete obviňovat a vyšetřovat? Já bych měl vyšetřovat vás. Kde jste vůbec byli, když se to stalo? Proč jste nepřišli včas, abyste zabránili zločinu? My jsme tam byli a nezasáhli jsme, to je možné, ale vy jste vůbec zasáhnout nemohli, protože po vás široko daleko nebylo vidu ani slechu. My jsme soukromníci, náhodní svědci, ale vy jste placení odborníci. Ano, a selhali jste na celé čáře a teď to chcete svalovat na nás. Odejděte, prosím. Ale ovšem, že odejdu. Ale vám to jen tak neprojde. Ještě dnes se o vás nahoře dovědí, vy diletanti. Za našich časů to jste měl vidět, jak se takovéhle věci řešily. Tenkrát tady byli lidé, kteří to uměli vzít do ruky, ale vy neumíte nic jiného, než diskutovat. Jak dojde na činy, jste nuly. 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 Tak spusťte. Co mám spustit? Vím já. Jste jistě náramně spokojený. Ale ne. Nejsem ani spokojený, ani nespokojený. Výslech máme za sebou, tak se konečně uklidněte. A pomalu si zvykejte, že jsme pracovníci bezpečnosti. Nebo jestli chcete, spravedlnosti.
A ne spasitele z povolání. To nemůžeme nic podniknout ani proti tomuhle člověku. Nevím o ničem, co by bylo doopravdy účinné. Ale jsou to přece všechno zločinci. Nemůžeme je obžalovat ze spoluviny. No tak řekněme, že můžeme. Jenomže koho vlastně? Všechny, co stáli v okruhu 3 metrů? Nebo si to rozšíříme na 5 metrů? Nebo se pro jistotu dohodneme na okruhu 1 kilometru? Kde jsou vlastně hranice spoluzodpovědnosti? To by pak, člověče, spoluzodpovědnost za Osvětí musela začínat v Pivovarské ulici, jste blázen. To znamená, že nechcete podniknout vůbec nic. Ale chci, to se ví, že chci. Chci už aspoň 10 let. Jenomže mám svoje zkušenosti. Nic. Člověče, vzchopte se. Ano. Ano. Každý rozumný člověk ví, že se nemá dívat do hloubky, když se mu přitom točí hlava. A vylezete do lidí klíčovou dírkou a pak na vás jde závrať. Ale jestli máte pravdu, co potom hledáme v tomhle povolání? Co pak vás tu někdo drží? Ale to sem nepatříte ani vy. Co to povídáte? Vzpamatujte se. Ano, tak to asi je, nemáte pravdu. Naopak vy jste taky spoluvinní. Vstaňte, když se mnou mluvíte. Provedu. A mlčte. Jinak o vás okamžitě podám hlášení. Provedu. Co je, neviděl jste, co je napsané na dveřích? Mám předvést tuhle ženu. Ale ne sem, neumíte číst? Kdo je ta žena? Dobrý večer. Dobrý večer. Je zajištěná? Ano. Proč? Pro vloupání. Neříkal jsem, že to sem nepatří. Já bych ráda vysvětlila... Odveďte zajištěnou a nechte nás o samotě. O jaké vloupání vlastně jde? O vloupání do trafiky. Odpusťte, ale já Do musím... trafiky, jiné starosti ani nemám. Splňte rozkaz. O jaké trafiky? V Pivovarské ulici 107. Cože, v Pivovarské ulici? Jestli dovolíte, já bych vám... Okamžik, prosím. Kdy došlo k loupání? Krátce po 6. hodině. Krátce. A kdy byla zajištěna? Příčinu. Tak kde jste k sakru doteď byli? Já myslím, že by se to pár... Okamžik, slovy- prosím. Zajištěnou vyslýchali na strážnici číslo 3. V trafice nic nevzala a pořád mluví o nějakém telefonickém rozhovoru. O jakém rozhovoru? S vámi. Se mnou? Ano, poznávám vás po hlase. V telefonu byl trochu drsnější a hlubší. Mám dobrou paměť na hlasy. Volala jsem vás, když jsem viděla, co se děje naproti přes ulici. To jste vy? Ano. Děkuji, můžete jít. Provedu. Nechcete kávu? Kouříte? Ne, děkuji vám, kávu jsem už dneska pila. Řekněte nám, proč jste tak najednou přerušila ten telefon se mnou? Já ho nepřerušila, to prostě zrovna přišel vám Bucan. Ale to nejdůležitější jsem vám přece řekla, ne? Jistě, taky jsem okamžitě učinil opatření, pachatele máme. A kdo je to ten pan Bucan? A vůbec... Posaďte se, prosím. Ještě, blaho si sednout. Kapku mě to vyčerpalo. Bože, já si vypadám jako strašidlo. Ale celé hodiny jsem jim musela vysvětlovat, že nekradu doutníky. Několik formalit, paní... Majkutová, rozená Sabolová. Zkrátka vdaná. Je vdova. Narozená... 17. srpna 1925. Dobrá. Tak v době, když se to stalo, jste byla v Pivovarské ulici v trafice. Ne, v květinářství. Před chvíli jste říkala v trafice, nebo ne? V trafice mě zajistili. A když jste se tedy vlastně rozhodla, že nám zavoláte? No rozhodla, to není to pravé slovo. Prosím vás, jedno po druhém v klidu vyprávějte. Začalo to v květinářství, ano? A dál? Byla jsem si pro kytici karafiátu. Víte, já mám doma samou vázu. Kolik... Bůh ví proč, ale ke každým narozeninám dostanu vázu. Kolik bylo hodin? V květinářství zrovna zavírali. Vedoucí se moc hněvala, že jsem se tam ještě vecpala. Jenomže víte, když jsou ty vázy prázdné, tak já mám pocit, jako že je v bytě průvan, nebo co. Zkrátka jste si koupila karafiáty. Vyprodali je. Ale tehdy jsem uviděla tu dívku a ty pány výlohou. Kolik jich bylo? Asi tucet nebo víc, já nevím. Ale strašně jí ubližovali. A kolik jí ubližovalo? Víte, ono to není přímo naproti, ale 2-3 domy dál. Výloha byla plná azaleka, hyacintů a taky jeden fikus mi překážel. No aspoň 5 nebo 6 do ní strkalo a bylo jí. Mohu se vás zeptat, proč jste nás nezavolala hned z květinářství? Mně to teď taky připadá zvláštní. Ale víte, já už odtamtud chtěla volat párkrát, jenže vedoucí v tom květinářství tak nějak... Vždycky se do mě pustila s křikem, že to není na soukromé hovory, že má vysoký účet, že jí za to z ředitelství šikanujou. A já nějak... jsem pak vždycky taková rozrušená. Tak proč tam kupujete?
Pán Bůh ví, je to v naší ulici. Ale co pak byl tohle soukromý hovor? Já vím, ale tak nějak... Ta vedoucí je vám popravdě tak strašně nevlídná. Vůbec mi nenapadlo, že bych mohla volat od ní. A budka naproti je už několik měsíců k ničemu. Co jste udělala? Rozběhla jsem se za roh, tam stává policajt. Příslušník bezpečnosti. Ano, policajt. Ale ulici nám celou rozkopali, tak jsem si ze všeho nejdřív zlomila podpatek. Víte, já ty vysoké podpatky skoro nikdy nenosím, to je spíš pro mladší. A zrovna dneska jsem si je vzala, nechápu proč. No tak jsem se zula, utíkala dál, ale zapletla jsem se do drátu nebo do kabelu, nebo co to bylo. No podívejte. No vždyť vám to krvácí. Prosím vás, ošetřete to. Hned. To přece nic není. No už jsem viděl, že z ničeho byla otrava krve. Pokračujte. No tak jsem doběhla na roh Pivovarské a Celnerové. No ten mladík tam nebyl. Vždycky tam je a teď tam nebyl. Dovolíte? Bude to trochu pár. Odpuste, já se bolesti strašně bojím od malička. Musel jsem to trochu vymít vinem. Ještě leukoplast? Nezlobte se, ale to strašně bolí. No, tak co bylo pak? Pak myslím, že jsem trochu ztratila hlavu. Utíkala jsem zpátky a viděla jsem, že už tu chudinku někdo z nich dostal do průjezdu. A nikde, ani policajt, ani telefon. A v tom jsem si vzpomněla na trafiku pana Bucana. Má tam telefon a dá se od něj volat. Za 50 halířů. Jenomže trafika byla zavřena. Pan Bucan je starší člověk a někdy si jde dozadu do komůrky odpočinout nebo na čaj. Klepala jsem, bouchala, křičela. On kapku hůř slyší, víte. A zatím tam přes ulici a v průjezdu, panebože, tak jsem rozbila sklo ve dveřích. Pan Bucan nechává klíč zevnitř. Tak, to další je jasné. No mě vlastně tak ani ne. Ten mladík na rohu nebyl. A když přišel pan Bucan a začal křičet zloděj, zloděj, tak tam byl v tu ránu. A hned občankou jménem zákona, no něco hrozného. Zběhla se spousta lidí, všichni to chtěli vidět. A já tak nesnáším, když se na mě dívá tolik lidí. Ale pořád jsem si říkala, doufejme, že to dobře dopadne. Bohužel to nedopadlo dobře, ta mladá žena je mrtvá. Mrtvá? Mrtvá. A to všechno pro jeden podpatek. Váš podpatek s tím nemá nic společného. Třeba bych byla doběhla včas. A taky to vaše číslo ne a ne vytočit. Tak se mi třásla ruka. Ano, je to má vina. Ubezpečuju vás, že ne, vždyť je to nesmysl. No vám se to řekne nesmysl. Ale já, až zase nebudu moct usnout, pořád jí vidím, tu chudinku. Taková vystrašená blondýnka to byla. Máte děti? Ne, děti nemám. Ta noha teď strašně bolí. A předtím nebolela ani kapičku. To přejde, paní. Ráno jsem musela desinfikovat, to je základní věc. Já vím. No, děkuji vám, paní, jste volná. Tak jo. Au. Jestli byste dovolila, zavezu vás domů. Vy máte auto? Skútr. Skútr? Mě chcete vést na skútru? Já myslel... Vlastně proč ne? Co by tomu řekli lidi? Celá ulice v mých letech. Aha. Fakt. No, jestli máte bolesti. A nebyla by to pro vás zajížďka? Ne, mám tam cestu. Jak to? Ještě jsem vám neřekla, kde bydlí. Povídám, že tam mám cestu. Že bych to zkusila? Že by přece... To vážně to bolí. Vážně. Dobrou noc. Dobrou noc. Dobrou noc.